like somebody you can check. Hi. Jestli mě někdo vyžere. GG. A vem. A já i free speedrunu je, buďte. Nechal bych je na tlačku. A! Bitch, jo. Já jsem dal outplay, já jsem dal nechtěně úplně got outplay tomu tapekovi. To co jsem udělal. Proč mám čáčku do piči? A samozřejmě, ano, já vím, jsi totální nula zasraná. Mě to nebaví hrát do arény. Kamu to ti mrdá, ale už. A já užívám si to hrona. Likuju. Kam můžeš mě říct, jak... moc se nasaž nejlepší IG, ale poraď mi. Nevím, hraju World Cup 1 v 2. Dělej, dělej, dělej. No, teda, už jo. Mě pušne dost za ten borec, ale protože... Já se snažím. Pičo, co mi dáš je? A už je tady, ale do piči. Miničko, zdrhni, miničko. Nemůžu. Hra jak pičus. Může. Aaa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 a
Tak svoj ho, dělej. Nemůžu. Tak kolik? Tak mám málo, tak daj mi na ten hotel a střílej ho. Počkej. Daj mi na hotel a střílej. Ježiš, kam. Nemůžu na hotel. Je na dva AR hity, kámo. No ale na dva do piči. A jak mlele no začnou střílet, tak on insta začne lendit taky, chápeš? A jak no? No. Daj, daj mi na ten druhý hotel, dělej. Jo, na dva AR hity, no. Jo, je tam. Nemáš matraco jako kapana, vyhol se. A! Piča. Nice, bro. Ještě, že máš skin za 80 Eček, ty slabá kokot. Skit. Kámo, nechci pushovat, aha. Unlucky. Tomu musím dát headshot snipe. Nebo tomuhle. Píči. Už je to over. Kde? OK, uklidni se. Tak. Ty píčo, mám si fialou taku, kámo. Ne! Kámo, ještě jednou mě hitni skrze do píči. To je
tak boring fight, já nic nevidím, ty pičo, může to přestat svítit! Fakt skvělá hra, užívám si ji, no. Fakt, že jo, ty pičo, nic nevidím vůbec. Absolutně nic nevidím, jak to svítí. Kamo, prosím, chcípni aspoň. Nebyl flopper. Kamo, jak je možný, že žije? Reálně. Špič. Ty vole, jsem... Aaaa. Oh. Kudva nedeš? No. Jdete CSko? Drži ruku. Nevím, ještě ne, asi. A za jídlo kudeš jako? Nevím. Come on, píček mě může sprayovat zpátky, ne, legit. Tenhle týpek buď má nějaký problémy v reálném životě, nebo jako nevím. Ne, nablití se ale borce. Můžeš mě říct co u sebe? Jo, hitni mě ještě jednou skrz ty kokota a najdu si tě. Mě zajímá jedna věc. Může mi někdo vysvětlit? Tenhle typek je jako... Ty pičo, kámo. On se prostě pije miníčka, najednou inside tu je stěnu a střílí, vole, tak se jich pojeb třeba ty kokota. Jo, nebavíš mě, no, nebaví mě. Jo, ještě víc cringe playstyle mě. Kámo, on ví, že mám white, a čem jak hraje, kámo. Ale takovýhle lidi jsou nemocní, legit. Ty pičo, já nevím, co tohle je za lidi. Já nevím, co se děje vůbec, co to je za hru. Ještě hůř než já, anebo je to nějaký slabý borec. To zjistíme. Ale vypadá, že by na tom bylo hůz. No, proč já nemůžu prostřelit? The fuck? Já mám, že potřebuji zabít, prosím. Ty fuck, ježiš. To mě prostě najebe, ty pičo! Nedávej nám third party, tak se mi to líbí, zaboxuj se. Kam ty pečku, ty seš pěkně otravnej, pičus. What? Já potřebuji zabít, kámo, ale to nepůjde, jako, až se plánuje hrát takhle. Okej. Okay. On měl full mat. Oh. Oh, David. Můžeme vidět, že P90 je kompletně v pohodě zbraň. Ta hudba se do toho hodí, vyloženě. Okay, to by byla. Ten bys měl potřeboval jako. Spadl do vody nebo ne? Kde je ten třetí, kámo? Ten nespadl do vody. Potřeba zjistit, co má za loot. Hmm.
by se mi vyplatil, no. Ale už podle mě nestíhám mít. A nevím, kde pořád ten třetí. Kolik mám matra? Moc ne, no. No, jsem měl jít pro to dřív. Aha. Takže už tam není, on jenom hraje jak najebanej. Ano, šik. Nemusíš trvat někam, že ještě jeden. Pičo. Oh, tak tohle co bylo za hru, kámo? Tak tohle nevím, co bylo za hru, ty koto. Ty pičo, to byla insane hra.